Ahoj všichni, jmenuji se doktor Jiří Dvořák a vítám vás na kanálu Zdraví z lehkostí. Dnes si popovídáme o zdravotním varovném signálu, který je na našich rukou nejčastěji přehlížen, o svislých rýhách na nechtech. Prosím vás, přestaňte to považovat za pouhou maličkost. Tohle není v žádném případě jen problém nechtů, ale problém vnitřních orgánů, konkrétně volání o pomoc od vašich jater, která jsou postupně zaplavována toxiny a odpadními látkami. Když toto detoxikační centrum, kterým játra jsou, začne mít problémy, živiny, které sníte, se nevstřebávají, toxiny z těla se nevylučují a postupně přicházejí různé chronické a stařecké nemoci. V té době už bude těžké koupit si zdraví, i kdybyste měli miliony korun. V dnešním videu vám důkladně vysvětlím, co tyto rýhy na nechtech připomínající kůru stromu vlastně znamenají a jakou mají neoddělitelnou souvislost s našimi játry. A co je důležitější, prozradím vám, které 3 běžné věci v každodenním životě jsou pro játra doslova rozsudkem smrti a musíte si na ně dát pozor. A naopak, které poklady pro játra byste měli jíst, aby vám pomohli snadno vyčistit nahromaděné toxiny, ochránili vás před onemocněním jater a zajistili vám pevné zdraví. Tyto znalosti jsou nesmírně důležité, proto vás prosím, abyste poslouchali trpělivě až do konce. Než přejdeme k hlavnímu tématu, pokud vám záleží na zdraví vašem i vaší rodiny, klikněte prosím na tlačítko odebírat pod videem a zapněte si upozornění, aby vám neunikly další praktické zdravotní tipy. Zde sdílíme zdravotní pravdy, které vám mainstreamová média málo kdy upřímně řeknou. Pokud se vám náš obsah líbí, napište do komentářů 1, je to pro nás ta nejvřelejší podpora v další tvorbě a také uvítáme, když se v komentářích podělíte o své názory a zkušenosti. Často říkáme, že detaily rozhodují o úspěchu či neúspěchu a to samé platí i pro naše zdraví. Mnoho velkých problémů se zpočátku projevuje drobnými detaily. Nehty jsou tím nejpřímějším zrcadlem našeho zdraví. Jak by měl vypadat nehet zdravého člověka? Měl by mít povrch velmi hladký bez dolíčků či nerovností, barvu jemně růžovou, rovnoměrnou a sytou a neměl by mít žádné svislé rýhy, příčné pruhy, bílé ani černé tečky. Co tedy přesně znamená, když se na nechtech objeví ony svislé rýhy? Za prvé, tím nejpřímějším důvodem může být skutečně to, co si myslí mnoho lidí, tělo je příliš unavené. Zkuste si vzpomenout, jestli jste se v poslední době často netrápili kvůli nějakým záležitostem v noci, se převalovali a nemohli usnout, jestli nemáte pocit, že jste bez energie a kvalita vašeho spánku je mizerná. Když je naše tělo dlouhodobě v takovém stavu přepracování psychického napětí a nedostatku spánku, střebávání živin a krevní oběh se zhoršují, nehty jakožto zakončení končetin jako první nedostávají dostatečnou výživu a proto se na nich přirozeně objeví řady svislých rýh. Je to jako když suchá země popraská a vytvoří se v ní praskliny. Tělo vám tím nejotevřenějším způsobem říká: pane, potřebuji odpočinek, prosím, jděte spát dříve a neponocujte. Pokud jsou však tyto rýhy velmi výrazné, je jich mnoho a přetrvávají měsíc či 2, bez jakéhokoliv zlepšení musíme zbystřit. Druhou možností, která je hlubší příčinou, je, že vaše játra mohou mít problém. A to není žádné strašení. V teorii tradiční medicíny je vztah mezi nehty a játry stejně těsný jako vztah mezi listy a kořeny stromu. Játra jsou kořeny, nehty jsou listy. Jestli je výživa kořenů dobrá a životní síla silná, poznáme zhruba podle barvy a stavu listů. V klasických lékařských textech je velmi důležitá věta: játra řídí šlachy a jejich krása se projevuje na nechtech. To v překladu znamená, že funkčnost jater a dostatek jejich energie se jako květina přímo projeví na našich nechtech. Když máme dostatek jaterní krve a funkce jater je silná, nehty jsou dostatečně vyživované, růžové, hladké a pevné. Naopak, pokud mají játra problém, například nedostatek krve nebo stagnaci energie, či nehty jako první spustí poplach, objeví se rýhy, stanou se suchými, křehkými a ztratí lesk. Takže přátelé, ode dneška prosím nepodceňujte žádné změny na vašich nechtech. Je to displej vašeho vnitřního zdraví a barometr stavu vašich jater. Proč se problémy s játry projevují tolika způsoby? Protože role jater v našem těle je naprosto klíčová. Medicína považuje játra za orgán se 2 hlavními funkcemi. Za prvé regulují průchodnost energiečky. Představte si to jako dopravní systém celého těla, kde játra jsou hlavním velitelem a dopravním policistou. Řídí tok energie tak, aby plynule a bez překážek proudila do každého koutu těla. Říkáme, že když proudí energie, proudí i krev.
Pokud je tento dopravní systém plynulý, krev a energie mohou normálně cirkulovat, přivádět kyslík a živiny do orgánů a končetin a zároveň včas odvádět odpad a toxiny vzniklé metabolismem. Pouze když játra fungují správně, máme energii, chuť k jídlu a dobře spíme. Za druhé, játra řídí emoce. Máte někdy pocit, že jste bezdůvodně podráždění, vybuchnete kvůli maličkosti nebo cítíte tlak na hrudi a tíseň, kterou uvolníte až hlubokým povzdechem? Tyto emoční výkyvy úzce souvisí s játry. Zdravá játra znamenají klidnou a veselou povahu. Pokud funkce jater selhává jejich schopnost zprůchodňovat emoce, slábne energie se hromadí na jednom místě, jako dopravní zácpa ve městě. Tomu se říká stagnace jaterníčky. Takový člověk je jako ucpané potrubí, negativní emoce, nelze ventilovat, což vede k depresi, úzkosti nebo naopak výbušnosti a hněvu. To doprovází fyzické příznaky jako migrény, zejména tepání ve spáncích, bolesti v podžebří, tlak na hrudi nebo pocit knedlíku v krku. Co je horší, pokud energie stagnuje dlouho, mění se v oheň zánět, čemuž říkáme horkost jater. Příznaky se zhorší sucho a hořkost v ústech, silný zápach z úst, červené a suché oči, extrémní podrážděnost, neklidný spánek a zácpa. Vidíte tedy, že cesta od rýh na nechtech přes stagnaci energie až k ohni v játrech je postupný vývoj, který musíme řešit včas. Když už víme, že problémy s játry jsou často způsobeny blokádou a horkostí, musíme se v jídle vyhnout přilévání oleje do ohně. Zejména pokud už máte příznaky horkosti jater, následující 3 věci musíte dočasně vynechat. První je zázvor. Mnozí ho považují za zázrak na zahřátí a vaření. Ano, pro lidi s chladnou konstitucí je to poklad, ale jeho povaha je pálivá a hřejivá. Pokud máte sucho v ústech a oheň v sobě jí zázvor je jako lít benzín do ohně, příznaky se jen zhorší. Druhá věc je česnek. Zde panuje velký omyl, že bychom měli jíst hodně česneku na zabíjení bakterií. Staré lékařské knihy jasně uvádějí, že česnek poškozuje játra a oči. Česnek je velmi dráždivý a ještě hřejivější než zázvor. Pro lidi s horkostí jater dlouhodobá nadměrná konzumace česneku játra nechrání, ale poškozuje. Neznamená to, že ho nesmíte jíst vůbec, ale pokud máte žlutý povlak na jazyku, hořko v ústech a zápach z úst, dočasně se s ním rozlučte. Třetí věc je jehněčí maso. Je to skvělé maso na zimní posílení, ale je to typická horká potravina. Není vhodné pro nikoho, kdo má v těle zánět, horečku, bolest zubů, afty nebo kašel se žlutým hlenem. Zvláště pro lidi s onemocněním jater, vysokým krevním tlakem nebo výše zmíněnou horkostí jater by jehněčí mohlo vést k ještě většímu podráždění a nestabilitě tlaku. Kromě toho se vyhněte všem pálivým a mastným jídlům, jako jsou smažená jídla a grilování, která zatěžují metabolismus jater. Když jsme si řekli, co nejíst, pojďme se podívat na to, co jíst. Existuje mnoho pokladů pro ochranu jater, které nejsou drahé a mají skvělý účinek. Doporučuji vám 3 jaterní poklady. První je kustovnice čínská goji. Je to známý doplněk zejména pro seniory. Červená barva vstupuje do krve a vyživuje játra a ledviny, zlepšuje zrak, pomáhá při slabosti v bedrech a kolenou závratích a rozmazaném vidění. Nejlepší je zalít cca 15 gramů teplou nevařící vodou, nechat 15 minut louhovat, vypít a následně sníst i změklé plody. Nepřekračujte 20 gramů denně, můžete ji přidat i do polévek nebo kaší. Druhý poklad jsou mungofazole, král detoxikace. Proč? Protože mají silný účinek na odvádění horkosti a toxinů. Játra jsou největší detoxikační orgán a mungofazole jim pomáhají, čímž snižují jejich zátěž. Moderní výzkumy potvrzují, že složky mungofazolí chrání játra. Pro lidi s výbušnou povahou a hořkostí v ústech je v létě ideální polévka z mungofazolí. Trik je v tom nevařit je moc dlouho. Jakmile voda vře, vařte, je jen asi 10 minut, dokud je voda jasně zelená, tehdy má nejsilnější čistící účinek. Pijte vodu fazolí, sněste méně. Třetí poklad jsou květinové čaje. Pro ty, kdo mají tlak na hrudi a deprese, stagnace čchy, je nejlepší jasmínový nebo růžový čaj. Jasmín povzbuzuje růže, rozproudí krev a emoce. Pokud máte spíše horkost v játrech, červené oči, bolesti hlavy, doporučuji chryzantémový čaj, který skvěle snižuje jaterní oheň a čistí zrak. Přátelé, obsah dnešního videa se chýlí ke konci, pojďme si to shrnout.
Za prvé, svislé rýhy na nechtech jsou varovným signálem. Buď jste unavení, nebo vaše játra potřebují péči. Za druhé, játra jsou generálním ředitelem těla, řídí tok energie a emoce. Dobrá játra znamenají dobré zdraví a náladu. Za třetí, pokud máte příznaky horkosti, jater, podrážděnost, hořko v ústech, omezte zázvor česnek a jehněčí. Za čtvrté, využívejte 3 poklady kustovnici mungo fazole a květinové čaje. Na závěr mám pro vás, zejména pro starší generaci, 3 nejdůležitější rady, které jsou klíčovější než jakékoliv jídlo. Za prvé, péče o játra začíná péčí o srdce a duši. Nejlepším lékem na játra je dobrá nálada. V tomto věku se naučte věci pouštět, nestresujte se příliš, kvůli dětem a vnoučatům mají svou cestu. Žijte více pro sebe, bavte se, jděte na procházku, povídejte si s přáteli. Když budete mít dobrou náladu, energie, jater bude proudit hladce. Za druhé, kvalitní spánek. Čas mezi 23:00 a 3:00 ráno je zlatý čas jater, kdy probíhá jejich detoxikace a regenerace. Choďte spát brzy, neponocujte u televize. Za třetí, nebojte se lékaře. Pokud jsou rýhy na nechtech hluboké, nemizí a máte další potíže, neordinujte si léčbu sami doma. Navštivte odborníka, jako jsem já, doktor Jiří Dvořák, nebo jděte do nemocnice na řádné vyšetření. To je ten nejzodpovědnější přístup k vašemu zdraví. Vaše zdraví je vaším největším bohatstvím. Ode dneška začněme společně pečovat o svá játra. Pokud se vám toto video na kanálu Zdraví s lehkostí líbilo, dejte mu like, uložte si ho a sdílejte ho s rodinou a přáteli. Malý skutek může pomoci mnoha lidem. Uvidíme se u dalšího videa.